Litoměřice se chystají na druhý ročník konference cestovního ruchu Stop & Stay. Ta zde proběhne ve dnech 25. a 26. března a zabývat se bude podobným tématem jako při prvním ročníku, tedy možnostmi cestovního ruchu na regionální úrovni. Letos ovšem s důrazem na ekonomickou stránku problematiky a dopadem hospodářské krize na cestovní ruch. Máme k tomu dokonce i samostatný seminář. Ono jde o to, že nejenom bychom měli vědět, že ta ekonomická krize tady je a že ty důsledky ještě do cestovního ruchu přijdou, ale taky o tom, jak na to reagovat, jak se tomu bránit, co všechno by se mělo dělat pro to, aby se ne eliminovali úplně, ale zmírnili ty dopady ekonomické krize. Budou o tom hovořit odborníci z cestovního ruchu, garantem je pan doktor Atl, zvlášť tohle bloku určitě se všichni těší na paní docentku Királovou, která přislíbila účast. Konference se i letos zúčastní také zástupci Czech Turismu. Právě oni budou mít za úkol osvětlit přítomný postoj a opatření státu ke zmírnění vlivu ekonomické recese na cestovní ruch u nás. To bude hlavní náplň programu prvního dne v Litoměřickém domě kultury. Druhý den se konference poprvé přesune do sousedního Terezína. Druhý den, to je takový trošku překvapení, se chceme přesunout do podzemních prostor, do Terezína, protože málo konferencí je v podzemí a samozřejmě je to takové uznání úsilí terezínských o to, jakousi revitalizaci Terezína města, pevnostního města a odměna za to, že dělají josefínský slavnosti a opravují to a i to, že spolupracujeme a chceme propojit ty dvě města Lodí. To všechno chceme ukázat, protože si myslíme, že to bude vzorem pro ty ostatní. Právě město Terezín má přislíbeno velký přísun finančních prostředků na revitalizaci města a rozvoj cestovního ruchu. Čerpat by pro tyto účely mohlo částku dosahující 500 000 000 Kč. Litoměřice ale nevidí v sousedovi do budoucna konkurenta turistického zájmu. Obě města se naopak chtějí vzájemně propagovat a turisticky propojit. Že to myslí vážně, dokazuje i projekt Výletní lodi, která bude vozit turisty na trase Litoměřice Terezín a zpět. Proběhlo spoustu jednání, naposledy na generálním ředitelství povodí Ohře v Chomutově, kde jsme se dohodli, že nic nebrání tomu, aby jsme jaksi splavnili nebo zprovoznili ten úsek Ohře směrem k Terezínu, kousek za výsypovou louku. Je to jenom o typu plavidla, o tom sehnat nějaký peníze na přístavní můstek a samozřejmě najít toho provozovatele, s kterým teda předběžně nějak domluven jsme, jakmile se vyřeší podmínky, tak aby jsme to provozovali. Určitě to bude velký tahák a bude to přínos pro obě dvě města, protože na jednom kousek se dá i pěšky, kousek na lodi, kousek na kole. Litoměřická konference cestovního ruchu Stop & Stay bude mít na programu také řadu doprovodných akcí. Druhý rok fotografická soutěž, tentokrát zaměřená na města a lidi Českého středohoří, potom literární soutěž Máchovou stopou, kde téměř 100 přispěvatelů, tím se to stává, tato soutěž jednu z největších v rámci Ústeckého kraje rozhodně. Další akcí jsou dva semináře, jeden seminář je zaměřený na problematiku právě eliminace ekonomických dopadů, a druhý je na, dejme tomu, jak si pomoct udělat si správný názor na reklamu na internetu jako takovou, protože těch nabízitelů dneska je spoustu, je potřeba si vybrat a ty otázky na to se množí, jak to udělat a koho si vybrat a proč a tak dále. Takže na to samostatný seminář. No a samozřejmě potom máme i další, který, nebo takovou novinku, a to je ocenění významného produktu, který pomáhá rozvoji regionálního, to bych chtěl zdůraznit, regionálního cestovního ruchu, to znamená, že ten cestovní ruch mimo ty centra, jako je Praha, Karlovy Vary a třeba Krkonoše. A v neposlední řadě bychom rádi podepsali nebo provedli slavnostní akt podepsání memoranda o spolupráci v oblasti cestovního ruchu mezi Litoměřickou diecézí a městem Litoměřice, kdy to memorandum bude podepisovat monsignor Jan Baxant, biskup litoměřický a starosta Litoměřic, pan Ladislav Chlupáč.